Pane Chovanec, zdá se oproti středečnímu utkání, ať už z jakýchkoliv důvodů, zdravotních, taktických, očekávat nějaké změny oproti utkání se Žilinou? Tak určitě musíme udělat změny v tom zdravotním stavu hráčů a nejenom zdravotního stavu a karetního, že máme potrestaný Jirku Kladrubského, který nemůže nastoupit kvůli červené kartě a samozřejmě i z výkonnostních důvodů, tak ty změny v sestavě budou určitě. Ve Spartě se docela zásadně začátkem sezóny prosazuje Bonnie Wilfried, i Plzeň má hráče, kteří střílí góly. Dá se z tohohle pohledu očekávat třeba pěkný zápas, že by i fanouškům se to mohlo líbit? Oba dva týmy mají v ofenzivě zajímavé typy? Tak myslím si, že jak Plzeň, tak i my disponuje s kvalitními hráči směrem dopředu, do té ofenzivní části. Z těch vzájemných zápasů moc ty očekávání se nenaplní. Většinou ty zápasy končily buď to minimálním rozdílem, nebo jenom brankovým vítězstvím, anebo náš poslední zápas v Plzni byl, jsem skončil 2-2. Že tady z toho našeho pohledu, myslím si, že i ty obrany obou dvou jsou vyspělé a určitě tam je velké očekávání vždycky v zápase s Plzní poslední dobou, že tam je hodně hráčů ze Sparty, takže má to takovou tu příchuť takového malého derby. Týmu se poprvé podařilo v tomto ročníku zvítězit i venku. Jakým způsobem v tom pokračování Gambrinus ligy je to výhoda, že ten tým si poprvé v té sezóně zažil dvě výhry v řadě, přivezl tři body i zvenku? Tak důležité je potvrzení od toho vítězství, protože ta liga, já očekávám hodně, je to vidět i v tom začátku, že je vyrovnaná, že mužstva se snaží získávat body a že i favorité nejsou schopni třeba vyhrávat i doma. Takže bude to hodně zajímavý. Teďka Plzeň je s náskokem vepředu, vede ligu. Výhodu má v tom, že nehraje evropský poháry, v podstatě má ty mikrocykly stejný, mají čas na přípravu a dát se dohromady. A z pohledu vývoje ligy je pro nás tenhle zápas velice důležitý, tak aby ta špička nám neutekla, aby jsme potom nemuseli něco honit, takže znamená potvrzení vítězství s Příbrami pro nás určitě by bylo dobré. Poslední otázka, jak vy sledujete Plzeň, kde vy vidíte příčiny toho, že se jí v počátku sezóny tak daří? Tak já Plzeň znám, tam nedošlo k nějakým velkým zásadním změnám, takže stabilizace toho mužstva, herní systém, způsob hry, který volí, tak vyhovuje i hráčům. Takže tam asi hledat v té stabilitě toho mužstva, hledat asi ty hlavní příčiny a výborných individuálních nebo zlepšení individuálních výkonů některých hráčů. Že určitě udělali posun i přes vyřazení v poháru, tak se stabilizovali a vrhli všechno na ligovou soutěž a ty zápasy, které měli, tak dokázali zvládnout výmaz na domácího zápasu, myslím, že z Olomoucí.